Vážení čtenáři Reportu, mé jméno je Tomáš Klus a já bych vám svým jménem právě, tímto jménem, Tomášem Klusem vlastně, rád bych vám poděkoval za vaše nominace, které jste mě dali, byly tři, jo, v rámci žebříku, a rád bych vám poděkoval nejenom tímto svým jménem a tímto způsobem, jaký vám děkuju teď, ale především samotným koncertem v rámci žebříku, který se odehraje 10. března. My tam totiž odstartujeme naše turné, jo, které vy jste právě taky nominovali jako akci roku. Jo. Za to vám děkuju, to je skvělý. Mít turné v takovýhle nominaci, to je... To je no a taky, vy taky byste nominace měli mít za to, jaký jste lidi. No. Jo. A nejenom vy, ale i jiní lidi. Který jsou lidi? Protože lidi jsou lidi. Jo. A když lidi jsou lidma, tak si aj s lidma rozumí. A to si pojďme, přátelé, rozumět. Protože opravdu třeba tenhle ten příspěvek někde v druhé půlce ztratil hlavu. Jo. Ale pozor, on nemá ani patru. Naštěstí je tady Jirka, který do toho vstoupil. Jirka, ahoj. Jirko, vstup. To je Jirkův vstup. Ahoj, Jirko. Ne, to tady, nejsem si... Děláváš? Já děkuju tady čtenářům i Reportu za to, že nás nominovali, Jirko, ve třech kategoriích. Mě to nevadí. Recyklus je akce roku nominovaná, já jsem zpěvákem nominovaný a Dobré ráno jako písnička. A já co? A co Jirka? Takže to asi nejste tak super lidi. Tak já si čekaj, vezmu sem a budu tady v tichu se... Řekně na hlas, Jirko. Že to máš z toho, že píše si. To je taková Maria Hilfenstraße, je z toho, že on pak sedí takhle tiše, tak nemá nominaci. Nominujte Jirku, přátelé. Na akci roku. Jirka je akce roku. Jo? To bylo skvělé. Děkuji. Děkuji.